Právě jsem to chvíli později, ale další lavina smetla žen na české straně pohoří. A její stav je kritický. Do akce okamžitě vyrazili záchranáři. Každá minuta může znamenat rozdíl mezi životem a smrtí. Jenže pak přišla zpráva, která všechno ještě zkomplikovala. Lavina se utrhla i na české straně hora. Masa sněhu se utrhla